legend of the Phoenix. All ends with beginnings. V sobotu 9. dubna jsme vyrazili na naši první zahraniční soutěž. Soutěž s nelehkým názvem Robotic Tournament se konala v polském městě Rybník. Sjelo se přes 300 robotů z několika evropských zemí. Soutěžilo se v mnoha kategoriích. My jsme bojovali v soutěži Mini Sumo a Sumo for Lego. Tradičně jsme se zúčastnili i závodu Line Follower for Lego. Pohár jsme sice nedovezli, ale to jsme při tak velké konkurenci ani nečekali. Nazbírali jsme cenné zkušenosti do dalších soutěží a užili si propršený den. Velmi zajímavá byla kategorie Sumo, ve které zápolí autonomní roboti největších rozměrů.